Ahoj, Jaro pomalu klepe na dveře, proto jsme si pro vás s Decathlonem připravili 5 tipů, jak si sportovní jaro užít co možná nejvíce, nebo posunout vaše sportovní výsledky vzhůru. Spolu se podíváme na nejoblíbenější jarní sporty a dnes začneme s cyklistikou. Hlavně počátkem jara může být počasí na kole dost nevyzpytatelné, proto nezapomeňte na pravidlo tří vrstev. Funkční, zateplená a odolávající povětrnostním vlivům. Pozor na silniční helmy při jízdě na horském kole. Kvůli větším odvětrávacím otvorům hrozí riziko zranění, například o větev. Na kole se vám celou zimu jen prášilo? Nezačínejte tam, kde jste skončili na podzim. Užívejte si jízdu a postupně přidávejte kilometry a převýšení. Výkonnost, kterou jste opustili minulý rok, se brzy zase vrátí. Je jasné, že bychom kolo měli zbavovat nečistot po každé jízdě, ale ruku na srdce, většina z nás to nejspíš nedělá. Abychom předešli komplikacím, například s nepřesným řazením, musíme kolu věnovat trochu péče, alespoň po každé špinavé cestě. 60 gramů sacharidů, to je doporučená dávka pro dvouhodinovou výjížďku při střední intenzitě. To jsou například 2 banány nebo 2,5 sportovního gelu. Doufáme, že se na sportovní jarní sezónu těšíte stejně jako mě na Decathlon. Nezapomeňte nám dát like, odběr a do komentáře napište, jaká je vaše nejoblíbenější jarní činnost. Díky moc, díky všem a mějte se krásně. Odebírejte kanál Decathlon Česká republika a nezapomeňte sledovat naše další videa.